Dobrý den, jmenuji se Martin. Těší mě. Pojďte dál, prosím, pojďte dál. Pojďte dál. Tak tady já žiju. Jo. Takže žába lidi, jmenuji se Martin. Na internetu vystupuji pod přezdívkou Projekt Creeple a dělám jako různý skeče a dělám jako fakt kvalitní tvorbu, dělám skeče, asky. Moje asky jsou velmi vtipný, jako lidi fakt mají rádi můj humor. Můj humor je velice vtipný, myslím si, že mám potenciál a myslím si, že to opravdu dělám nejlíp na celý téhle scéně. Lidi, nebudete věřit, co se mi právě stalo. Právě jsem šel do školy a koukám se na sluníčko. A když jsem se odpoledne vrátil, tak bylo úplně někde jinde, než bylo ráno. Což je problém. No jak jsem říkal, moje vtipy baví lidi a prostě mám na to, no. Taky jsem lidi slyšel, že mrkve jsou zdravé na oči. Co víc dodat? Jak jsem říkal, na svůj kanál také natáčím minifilmy. Kvalitní minifilmy. Do těch minifilmů vybírám hlavně ty nejkvalitnější herce. Hej, Creepe, co si dáš? Nedal bys si třeba nějaký lektvar, jako že Love Potion? Ne, prosím, chci se už jenom zabít. Nemohu dostat nějakou kyselinu sírovou. Taky do těch minifilmů samozřejmě vymýšlím, jaký bude postavení kamery, jaký budou nájezdy kamery. To všechno vymýšlím já. A vypadá to skvostně. Fakt to umím nejlíp. Hej, Creepe, nedáš si něco dobrýho? Třeba nějakou Love Potion? Ne, já se chci jenom zabít. Nemůžu dostat třeba kyselinu sírovou. Mám za sebou také velmi úspěšnou píseň, diss track na TV Snickers. A jako, musím říct, že jsem si dal opravdu záležet. Je to stejně dobrý, jako všechny moje videa. Protože říkal jsem vám, že jsem v tom prostě nejlepší. Říkal jsem vám to, že jako mám nejkvalitnější tvorbu. Ne, teď to víte. Udělal jsem taky samozřejmě ten nejlepší diss track na světě prostě, jo. Na TV Snickers jsem udělal diss track. Dal jsem si na tom fakt záležet. Trefuju se tam do beatu, mám na to dobrý hlas prostě. Povedlo se to. Ty vidíš posle, uděnej průraz, ty vidíš bábu, ujebíj nukat, vybuchla skurvená bomba, skoro to vlíbalo růtom. Mám také svůj merchandising, který mi vlastně dává většinu mých příjmů celkově z internetu, protože na YouTube nemám takový jako peníze, protože moje videa nemají víc jak 10 minut a toho mě hrozně štve u reakčních kanálů, že reakční kanály natočí nějakou sračku, která nemá hlavu ani patu, mají z toho větší prachy než já. Ale jasně, je to moje věc, jakože já netvořím ty reakce a tvořím vždycky jako tyhle ty skeče a tyhle ty minifilmy, je to můj problém. Ale já jsem na ně udělal bezva parody, ale o tom se nebudeme bavit, jo, to je jako mě reakční kanály nezajímají, jsou to hovna, brácho, jsou to hovna. A jako ten můj merch je fakt boží, lidi, je to ten nejlepší merch, fakt jako nejlepší. Viděli jste někdy lepší merch? Lidi, nejlepší merch mám, víte proč? Protože nikdo jiný neumí tak dobře dát psací nápis mého jména na mikinu jako já. Fakt jako zabere to hrozně moc práce, vybrat tu mikinu zabere hrozně moc práce, ten font hrozně moc práce a vymyslet to jméno, Creep. Tolik práce je zatím, nejlepší merch, kámo, fakt jako boží. Svým skvělým, za břicho popadajícím se humorem jsem byl také nominován na Czech Social Awards. Aby jsem to tedy vyhrál, dal jsem na Insta Stories, aby pro mě lidi hlasovali. Ale, možná jsem to tam teda řekl jako jeden nejmenovaný diktátor, ale to je jedno, hlavně, že pro mě lidi hlasujou, jo? Dámy a pánové, naše rodina už se ukázala jako ta nejsilnější na československém internetu. Ženo! Na tomto internetu. Společníky naší snaze dosáhli tady společně něco šíleného, něco, co tady ještě nikdy nebylo, něco silnějšího než cokoliv, předtím se nám povedlo dosáhnout neskutečných úspěchů, jako tenhle ten motherfucking Silver Play Button, nebo, a to je úplně crazy, pohár ze 14. Saintu, kámo. A tak mě napadlo, že tohle je vlastně další příležitost, jak ukázat všem, co v nás doopravdy je, jak demonstrovat sílu té nejlepší rodiny. To je jedno. Víte, co mě opravdu štve? Dávám nápovědu. Jsou to hovna, nic neumí. Není to originální a není to tak kvalitní jako já. Správně. Jsou to reakční kanály. Dovedete si to představit? Ti bastardi udělají video úplně o hovně, nemá to hlavu ani patu. A mají z toho stejný views a mají z toho hlavně i větší peníze, protože mají videa delší jak 8 minut. Fakt jako udělal jsem na ně ale bezvadnou parodii, jako fakt
jokovní parodii. Ale řekl jsem, že to je parodie, víš co? Řekl jsem, že to je parodie, aby jako to vypadalo, že proti něm nic nemám. Ale na konci jako jsem trošku salty, víš co? Jak se tím tím může někdo živit, kámo? Nepochopím. Nemám nic proti dalším kanálům, je to parodie jenom. Je to parodie, to video, víš jak? To je jako, že já nemám teď nic proti Creepovi, Project Cripple, víš co? Hodně lidí si stěžuje, že jsem u toho videa trochu salty teda na konci, ale... Reálně, salty jsem tam každý, víš co? Ty vole! Štípe. Propaluje. Taky se mi u reakčních kanálů nelíbí to, že jsou zlí na lidi, že to je kyberšikana. Že si dělají z lidí srandu. Jak si někdo může dělat z lidí srandu, nedej bože z nějakých menšin? Čau chlapáku! Nechceš zajít na oběd? Nebo na večeři? A zůstat na snídani? Takový lidi nenávidím, hrůza děs. Takže jo, dámy a pánové, to byl můj příběh. Project Cripple, jmenuji se Martin. Jan Strach se může jít vysrat. And that's all, folks.